Dobrý podvečer, vítejte všichni tady na třetí přednášce našeho cyklu přednášek pro veřejnost, středoškoláky primárně. Je to třetí přednáška z pěti, touto přednáškou končíme před Vánocem a pak budou dvě v lednu. K této přednášce je mi opravdu velkou ctí, že tady můžu přivítat dnes vzácného hosta, profesora Josefa Groba z Masarykovy univerzity v Brně. Takže k nám vážil poměrně dlouhou cestu dneska a zase dneska odjíždí. Pan profesor Krob je nyní vedoucím katedry filozofie na fakultě, ale také mnoho let, asi 8 let, byl děkanem té filozofické fakulty. A pan profesor Krob je člověk, který, i když přednáší takové základní filozofické kurzy, jako je ontologie nebo epistemologie, tak to velice rád prokládá, doplňuje a inspiruje se a motivuje odkazy, a nejenom odkazy, konotacemi do fyziky a kosmologie, a také science fiction. Takže vlastně je úplně ideálním přednášejícím pro ten náš kurz, který se jmenuje jako Fyzika na hranicích sci-fi. A já jsem opravdu moc rád, že přijal mé pozvání a že vážil jsem cestu a že nám tady přednese přednášku, která je věnována přesně tomuto tématu. Tak prosím, pane profesore. Tak děkuji, děkuji za pozvání, děkuji za představení a pustíme se hned do tématu. Já vím, že se to jmenuje fyzika pohledem filozofa a sci-fi, ale já jsem si netroufl to jméno, to slovo fyzika dát do názvu, tak jsem tam dal takové neurčitější věda, protože vím, že přednášet tady o fyzice, to je taková velká troufalost. Takže s tím se předem omlouvám, ale už k věci. Pokusím se nabídnout tři hlediska, tři takové příběhy. Jeden sci-fi příběh, který se tváří jako vážná vědecká teorie, nebo hraje si tak na to. Jeden příběh jako snaha předpovědět budoucnost a třetí příběh jako myšlenkový experiment. Ještě předtím, než se do nich pustím, tak jenom drobné zdůvodnění, proč se vůbec zabývat literaturou, byť by to byly science fiction příběhy, proč se zabývat literaturou ve vědě. A dokonce jak někdy zdůrazňuji, vážně, seriózně se tím zabývat. Nikoliv jenom jako literární seminář nebo něco podobného, co tím chtěl básník říci, ale vzít to doslova. V roce 2010 probíhala ve Spojených státech taková anketa, která zjišťovala, jaká jsou nejžádanější zaměstnání. A mezi těmi deseti nejžádanějšími se objevila taková zaměstnání, která v roce 2004 vůbec neexistovala. To znamená, že v roce 2004 nastupovali do škol studenti, kteří byli vyučováni pro něco, co neexistovalo, co vlastně ani učitelé nevěděli, že to bude. A člověk si pak klade otázku, co vlastně ta škola může naučit, jako jestli jako některé slavné osobnosti nemá cenu, není lepší jít rovnou do té garáže a tam něco jako zbastlit. Tady máte představu pro představu, která zaměstnání to byla. Můžete to konfrontovat se skutečností, teda nakolik se teda ukázala nosná, smysluplná, nakolik to byl módní výstřelek, který pominul. Ale jestli to fungovalo nebo nefungovalo, to není úplně to nejpodstatnější. Podstatné je to poučení, protože vlastně nám to říká, že my ve škole učíme studenty, kteří budou mít zaměstnání, která vlastně ještě nemusí existovat. Za 5, za 6, 7, 8 let, kdy vyjdou ze školy a budou připraveni, budou dělat něco jiného, než vlastně ten trh nabízí dneska. Budou používat technologie, které budou teprve vynalezeny. Jak je máme naučit je používat, když ještě neexistují. A budou řešit problémy, které ještě ani nebyly pojmenovány. Neexistují zase. Co vlastně by měli ti studenti být vyučováni? Určitě by to neměly být znalosti. To dělají špatné školy. Že naučí nějakou encyklopedii nebo něco podobného a pak to také vyzkouší a výborně znáte, splnili jste, udělali jste test. Měly by to být školy, které k tomu přidají, jako, nic proti znalostem samozřejmě, jo, ale když to skončí u nich, asi to není úplně ono. Měly by to být školy, které k ním přidají dovednosti. A dovednosti v tom slova smyslu, že jsem schopen domýšlet věci do důsledků,
Otázka je, co to je ten důsledek, jak daleko ten důsledek má být, co si všechno mohu dovolit, kde končí seriózní úvaha, začíná spekulace nebo pustá fantazie neodůvodněná. Zkusíme si na to v průběhu toho mého povídání odpovědět. Jak je možné domýšlet důsledky, předpovídat budoucnost? Toto je obrázek, který ilustruje skutečnost, jak ne. To je delská věštírna, orákulum tam sedí, z průrvy vstoupají nějaké páry, orákulum je víceméně zdrogované, omámené, vykládá nějaké bláboly nebo dvojsmysly přinejmenším. Třeba tady tento, když se lidský král ptal, jestli má jít do války a jestli se vrátí živý, tak dostal tady tuto odpověď. Půjdeš, nevrátíš se, zemřeš ve válce. A nebo půjdeš, vrátíš se, nezemřeš ve válce. Záleží na tom, kde bude ta čárka. No a když to nebylo napsané, když to bylo jenom pronášené, no tak jako ibis, red ibis, no blablabla a tak dál. Takže tudy cesta nevede, takováto předpověď prostě nám nic neřekne. Pokud je o historii, nejběžnější předpovědí je prostá extrapolace. Vím, jak to probíhá, protáhnu tu křivku do budoucnosti. Ve 20. letech, nebo v první polovině 19. století, starosta New Yorku předpovídal, že když se bude rozvíjet doprava tímto tempem, tak bude za 50 let v ulicích města 5-metrová vrstva koňského hnoje. To je prostá extrapolace. Ukázalo se, že se to nesplnilo, protože bylo potřeba použít korigovanou extrapolaci, protože některé povozy byly nahrazeny jiným způsobem dopravy, která neprodukovala koňský hnůj. No a pak už to znáte, zase ten příběh byste ho dokázali asi dovyprávět. Předpovědi, když se bude doprava rozvíjet tímto tempem, tak se za 50 let v ulicích města udusíme. Zatím se ještě nedusíme, někde trošku ano, a tak dále, záleží na tom teda, jak moc tu extrapolaci dotáhneme do konce. Dobře předpovídat vyžaduje mít nějakou teorii. Toto je samozřejmě jenom začátek cesty k nějaké dobře postavené vědecké teorie, to by bylo na samostatnou přednášku, já toto téma opouštím, jenom abychom věděli, že ano, předpovědět budoucnost můžeme se znalostí minulosti. To si musíme přiznat a na základě toho pak můžeme stavět dál. Pokud bychom se věnovali science fiction, tak tady máme dva pány, kteří by mohli prezentovat dvě takové hlavní linie. Jules Verne a H.G. Wells. Jules Verne představuje, ještě se tomu tehdy neříkalo v 19. století science fiction, a u Julesa Verna to spíš bylo takové označení, které by bylo spíš takové romány o vědě. To nebyly přímo dobrodružné záležitosti nebo fantastické záležitosti, ale pokud znáte Verneovky, předpokládám, že ano, tak víte, že vlastně Verne píše o věcech, které existují a jenom je dotáhne do nějakého extrému, velké dělo, velké využívání elektrické energie a podobně. H.G. Wells jde trošku jiným směrem, ten si vymýšlí. Ten si vymyslí věc, která neexistuje. To se Vernovi moc nelíbilo a dokonce napsal dopis, kde útočí na Wellse a říká, já jsem poslal své hrdiny na měsíc s použitím střelného prachu. To je věc, s kterou se můžeme setkat každý den. Ale kde sebral pan Wells svůj kavorit? Kavorit teda látku, která byla zdrojem energie, kterou si Wells vymyslel. Ať mi ho teda ukáže, samozřejmě nemohl, ale toto se Vernovi nelíbilo. Čili máme tady dvě takové možnosti. Buď si můžeme vymýšlet v rámci určitých nějakých pravidel, anebo se držet přísněji toho, co nám říká současná věda. Tady tento pán, John Campbell, byl zakladatelem časopisu, který se jmenoval Astounding Science Fiction a měl na své autory požadavky à la Verne. Chtěl, aby to, co píší a ty fantastické příběhy byly položené na vědeckých reálných základech. Aby to bylo odůvodněné, aby mohli říct, ano, tohle to říká současná věda, fyzika a nejenom fyzika a odtud odvíjíme nějaký příběh. Jednou dostal povídku Steva Cartmilla, poslední lhůta, otiskl ji a
do několika hodin po vyjítí byla v redakci FBI, protože to vyšlo na začátku 40. let. A FBI si myslela, že redakce má nějakého špiona v Los Alamos. V redakci vůbec nevěděli, že se v Los Alamos něco takového něco děje, ale Steve Cartmill byl právě ten autor, který se držel toho, co bylo v poslední době známé, druhá polovina 30. let, Enrico Fermi a podobné záležitosti, a domyslel to do důsledků a vytvořil obraz zbraně, která se velmi podobala tomu, co se teprve rodilo v Los Alamos. FBI nakonec se nechala umluvit, dopadlo to dobře pro redakci, nebyl s tím žádný problém. Já se potom ptám, co vlastně nám science fiction nabízí. Ondřej Řev říká, science fiction je všechno, kde je něco jinak. Ano, zkoušíme, jak by vypadal náš svět, kdybychom něco lehce změnili. Otázka je, co a jak moc to změníme. Science fiction vlastně tímto způsobem může fungovat jako myšlenkový experiment. Jako hračka, na které si uvěřujeme své předpoklady, hypotézy a zkoušíme, co to udělá. A vlastně zkoušíme, jak moc musíme dodržovat zejména fyzikální zákony, ale nejenom ty, anebo kdy si můžeme dovolit je porušit. Nebo jinak, co to udělá, když něco bude jiného. Co znamená ta jinakost? Jako kdybych uvedl jenom nějaký lehký příklad, můžeme mít tento svět, jaký je, a představme si, že jsem schopen se pohybovat 1000x rychleji než v běžném životě, všichni ostatní. Jaké to pro mě bude mít důsledky? A teď, všechno ostatní zůstane stejné, všechny fyzikální vlastnosti zůstanou stejné, jenom se budu pohybovat hrozně rychle. A teď můžeme domýšlet, jako co to se mnou udělá, jakou budu mít za chvíli žízeň, jak mi bude horko, jaké bude pro mě prostředí a tak dál a tak dál. Takže mám tady několik typů příběhů, které můžu rozčlenit podle toho, jakým způsobem se vztahují k přírodním zákonům. Buď to budou příběhy, které budou a la Verne nebo a la Campbell a budou setrvávat na tom, že přírodní zákony se neporušují. Jasně, jsou to potom nějaké takové příběhy, které si něco testují, uvidíme co. Druhá úroveň příběhu může být postavená na tom, že přírodní zákony se porušují, ale většinou je to výběrově. Ne všechny najednou, protože to by byl zmatek samozřejmě, ale vybereme si nějaký dílčí moment a ten třeba nedodržíme, nebo ho přeženeme ad absurdum, nebo prostě uděláme nějakou změnu. A třetí, logické zákony se neporušují. Nemám tam čtvrtou, logické zákony se porušují, ale i to se někdy stane, možná, že na to dojde. Pokud se přírodní zákony neporušují, tak máme pěknou ilustraci. Svět vypadá tak a tak, a když uplatníme tady tyto zákonitosti, bude to fungovat tím a tím způsobem. Když se budou porušovat zákonitosti, tak to je takové, tak už to není jenom ilustrace, ale je to zkoumání, je to prospektorská činnost. Zkouším, jak by svět vypadal, kdyby. No a pokud logické zákony se neporušují, tak to je vlastně nějaká verifikace. Chci být logicky konzistentní. Kdyby se logické zákony porušovaly, tak se můžou porušit i pravidla vyprávění. Že? A pak už víme, jak to je třeba, když příběh nesleduje přesně chronologickou linku, jaká je potíž to číst, když se skáče v čase a různě jinak to navazuje a když příčina je v budoucnosti. Máme s tím trošku pak problém. Když se neporuší, je to příběh, který má verifikační nebo falzifikační funkci. Něco nám ověří nebo vyvrátí. Tak a teď už k jednotlivým příběhům. K příběhu, který se tváří jako vědecká teorie. Je to příběh, který se jmenuje Nová kosmogonie a je to z knihy Dokonalá prázdnota od Stanislava Lema, což je publikace, která obsahuje ještě jednu novelu, a to je Golem 14, ale k tomu později. Rád bych, abyste si všimli,
toho roku, kdy to Stanislav Lem napsal. 1981. Teď to je informace k ničemu, ale když si to zapamatujete a budete si to dávat do souvislosti s tím, o čem bude řeč, tak to je možná lehce překvapivé, co všechno Stanislav Lem dokázal na začátku 80. let a když to psal během konce 70. let, co všechno vlastně on dokázal do toho příběhu zakomponovat. Je to příběh, který vlastně řeší Fermiho paradox, nebo má vyřešit Fermiho paradox. Což je teda to, asi víte, úvaha nad tím, když je tolik hvězd, tolik možných exoplanet, tolik potenciálních civilizací v naší galaxii, a teď můžeme používat nejrůznější vzorečky, jak to vypočítat, jak to, že jsme ještě nikoho nepotkali, nebo nikdo nás nekontaktoval. Ty odpovědi tady máte navržené, buď prostě neexistují, nebo existují, ale nechcou se s náma bavit, nebo to nejde, nebo jsou tady nějaké další a další překážky. Ale Stanislav Lem přijde a řekne, to je všechno jinak. Nic z tohoto neplatí, už jsou tady. My je nevidíme, protože nás všude obklopují a my je nedokážeme odlišit od pozadí. Oni splývají s tím, čemu říkáme vesmír. A vesmír sám je vlastně jejich dílem. Vytváří takovou představu hráčů, kteří jsou zrozeni z civilizací, které jsou mnohem starší než my. Představme si civilizaci, která je o miliardu let starší, než je naše. Já říkám, představme si, ale nevím, jestli bychom to dokázali jako vykreslit vůbec, jak vypadá, jestli by byla biologická, asi těžko, co by všechno zvládala, ale Lem řekne, to je civilizace, která určitě dokáže manipulovat kosmickými objekty a dokonce vlastně dokáže s nimi manipulovat ne přímo mechanicky, ale tím, že ovlivňuje přírodní zákonitosti. A tím vlastně ten vesmír dotváří. Abychom takovouto teorii přijali, tak se musíme vyrovnat s několika předpoklady, které jsou tady vypsané. Má vůbec smysl se zabývat takovým nápadem, že náš vesmír je vlastně výrobek nějakých civilizací, které tady existují už 5, 6, 8, 10 miliard let. Má to smysl? Nebo to je hovadina, nebudu s tím ztrácet čas. Abychom si odpověděli na tuto otázku, tak bychom měli vyřešit tady tyto věci. Jednak ty filozofické předpoklady je ta věda, která nám říká, buďte opatrní, neskočte každému na špek, dostatečně pružná na to, aby nám dala dobrý recept, a nebo bychom měli si říct, zkusíme, buďme odvážní a budeme si to myslet, že to tak půjde. Proč se vůbec zabývat nějakými šílenými nápady? A potom jsou to fyzikální předpoklady, které postupně asi projdu. Čili je věda zkostnatělá, je rigidní, anebo naopak je odvážná. Můžeme zkoušet potom, kdo je rigidnější, jestli běžné naše myšlení každodenní, anebo věda. Já mám takové testy, že rigidnější je to běžné myšlení, že věda je mnohem odvážnější než všednodenní uvažování běžného člověka. Ale to bychom odbočili moc. To znamená, vlastně už odpovídám i na tu druhou otázku, ano, má smysl se zabývat šílenými nápady. Blázen je ten, kdo to nedělá. Abych to dokázal nebo doložil, mám tady několik obličejů. Toto je William James, který původně psycholog, později se stal známým jako filozof, představitel pragmatismu v 19. století v Americe, který se zabýval tím, tou otázkou, proč nám vadí nové věci. A protože to byl psycholog, tak vlastně ta odpověď byla poměrně jednoduchá, protože jsme pohodlní. Jsme ve svém obrazu světa spokojení, funguje nám to, proč bychom to měnili, každý nový názor je vlastně
vybočení z komfortní zóny, takže se tomu bráníme. Popisuje stav věcí. Tady tento pán, to je Gaston Bachelard, ten popisuje už stav, řekněme, novověké vědy 30. a 60. let 20. století a mluví o takzvaných epistemických zlomech. To jsou jakési ruptury ve vývoji vědy, kdy se mění to, čemu říká ten další pán Thomas Kuhn, paradigma. Kdy se úplně změní, nebo v některých ohledech podstatně se změní pohled na svět. Tak, jako je třeba paradigma newtonovské fyziky a změna k einsteinovské fyzice. To je změna uplatnění nového pohledu. A když tady máme tady tuto výstavku, tu galerii, tak by tam asi neměl chybět ani tady tento muž, který řekl to, co asi znáte o jedné teorii. Ono se to týkalo nikoli samozřejmě Stanislava Lema, ale týkalo se to jiné teorie, teď už si z hlavy nespomenu, které teorie, nevím, možná určitě by se to dalo dohledat. Ale ten řekl ano, že ta teorie, kterou kritizuje, není dostatečně šílená. V případě Stanislava Lema by asi souhlasil s tím, že to šílené je dostatečně. Nemusíte číst, já vám to okomentuju, ale samozřejmě můžete. Celá ta úvaha začíná tím, že Stanislav Lem nabízí novelu, která je vlastně Nobelovskou přednáškou. Je to přednáška člověka, který se jmenuje Alfred Testa, není důležité, který objevil nějaký spis nějakého zasutého kosmologa, který se jmenoval Acheropoulos. Jako podstatné je na tom to, že jsou tady vlastně tři osoby, Stanislav Lem jako autor, o kterém si myslím, že to myslí vážně, ale nemůže to vážně říct, protože by byl ve vědeckých kruzích zesměšněn. Tak si vymyslí fiktivní postavu Alfreda Testu, který objeví spis Acheropoula a to Alfredovi Testovi umožní s některými věcmi polemizovat. Takže Lem si tam hraje s fiktivními postavami, jedna něco tvrdí, druhý to přečte, objeví to a polemizuje s tím. Sám Lem vlastně si tak vytváří jakési alibi pro to, ano, to říká tam ten, nikoliv já to kritizuju, mé druhé já to kritizuje a pak tam ještě zavádí další postavy, které k tomu mají nějaké komentáře. Ale je to Nobelovská přednáška, Alfred Testa to přednáší před Nobelovským výborem, protože přišel s tím nápadem nové kosmogonie, kterou objevil u toho Acheropoula, tedy hypotéza hráčů. Náš vesmír je výsledkem nějaké hry hráčů. No a první věc, kterou se zabývá, je, Alfred Testa byl matematik a byl přesvědčen, že matematika je výchozí bod našich úvah o světě, že je základní, že je neobejitelná, je první, s čím musíme počítat. Vzbuzuje to tedy otázku, jestli s ním budeme souhlasit, jestli matematika je objev anebo vynález. Jestli je to boží dílo, jestli teda Bůh předtím, než řekl budiš světlo, tak řekl budiš číslo a teprve pak začal tvořit, a nebo jestli je to, co tam vidíte za druhé, jestli je to opravdu nějaká náhodná záležitost nějakého zlomku kulturního vývoje. A druhá věc, jaký to má vztah k fyzice, k empirickému světu, ať už se rozhodneme pro jakoukoliv variantu. Když se podíváme do dějin, máme dvě linie, dvě řešení. První představuje Platón, to je samozřejmě ta cesta matematiky a jeho platonská tělesa, která jsou vlastně metaforou nebo zobrazením matematických veličin do všech těch důsledků přenosu do empirického světa, jako třeba sladké věci, které jíme, jsou poskládané z kulatých částí, proto nám to pěkně klouže do krku a je to libé, kdežto pálivé věci jsou z jehlanů a z mnohočetných geometrických tvarů, které jsou špičaté, proto nás to píchá a pálí. Až do těchto detailů. Kdežto na druhé straně Aristoteles říká, první je empirie, první je fyzika,
od ní odvodíme matematiku a pak metafyziku, filozofii. Začínáme tedy empirickým zkoumáním okolního světa. Moderní věda 19. století přichází s dalším rozlišením, to je rozlišuje matematiku čistou a aplikovanou, protože to je doba průmyslové, rozjeté průmyslové revoluce, kdy ta aplikace, inženýrská věda je nepřehlédnutelná a objevují se tady právě teorie, které jsou evidentně zcela, řekněme, čisté, neaplikovatelné v očima 19. století. Je to čistá teorie, která nemá žádný vztah jako k vnějšímu světu. A vedle toho se objevují potom problémy, které ku podivu nalézají oporu v té čisté matematice. Což mnohé překvapuje. Jak to? Jak je to možné, že tady tento matematický s prominutím výmysl je najednou použitelný pro fyzikální svět? G.D. Barrow pak nabízí takové rozlišení, jako je formalismus a invencionismus a tak dále. Můžete to tam přečíst, já to nebudu opakovat. Můžeme to shrnout tak, že máme tady dvě linie. Empirie a platonismus. Matematika, empiricky vzato, je evoluční výhoda. Prostě větší kyj dává větší ránu a je větší nadějí na vítězství, když s tím někoho švihnu. Kdežto platonická nebo platonská verze tvrdí, že matematika je výchozí bod, tím vlastně celý svět začíná, protože matematické objekty existují reálně a nezávisle na fyzikálním světě. Stačí je objevit a poznat. Pravda matematiky nezávisí na matematicích. Matematici jsou jenom ti, kteří to objeví a sdělí to ostatním lidem, ale nevymýšlí to. Pokud bychom s tím souhlasili, tak by to znamenalo, že fyzikální svět je zpětně zachytitelný matematikou, že matematika je bohatší a fyzikální svět je od ní odvozený. Můžeme tedy fyzikální svět redukovat na matematické systémy. Dostatečně složitý program by potom znamenal, že může zachytit celý svět. Dostatečně složitý systém by popsal celý fyzikální svět. Dobrá simulace potom v tomto programu by byla nerozlišitelná od toho, čemu říkáme skutečnost. A simulovaná bytost uvnitř tady této skutečnosti by nevěděla, že je simulovaná. Protože by si myslela, že je skutečná, neměla by důvod. A neexistuje způsob, jak uvnitř té simulace zjistit, že jsem simulací. Pokud jsem tam od začátku, ale k tomu se možná ještě dostaneme. A náš vesmír i my s ním můžeme být vlastně takovouto programovou simulací, můžeme být výsledkem nějaké hry, nějakých jiných hráčů, o kterých zatím nic nevíme. Vypadá to jaksi přijatelně nebo lákavě, atraktivně, ale já tady v tomto okamžiku říkám pozor, to jsou, to, co jsem říkal na začátku, to jsou taková paradigmata. A těch už jsme v dějinách zažili víc. Já je tady rychle proklikám. Mytologie začíná tím, že Řekové vynalezli v uvozovkách řád. Společenské uspořádání a řád přírody. A řekli si, všechno je podrobeno nějakému řádu, včetně našeho rozumu, který je součástí a proto ho může poznat, protože ten řád je rozumný. Hotovo, všechno je řád. Pythagorejci řekli, ano, tento řád existuje a je matematický, je kvantifikovatelný, je to harmonie, Bůh mluví jazykem matematiky. Newton a všichni další po něm mechaničtí materialisté řekli, ano, vesmír je takový řád, ale je to mechanická záležitost. Bůh je hodinář. Sestavil prostě ten mechanismus a pak už se jenom dohadujou, jestli musí ty hodiny udržovat občas, anebo jestli je jednou natáhl a už to běží navždy pořád stejně. 19. století, to je, řekněme, studium tepelných strojů a průmyslová revoluce. Vesmír už není mechanický stroj, ale je to termodynamický systém, který skončí tepelnou smrtí a Bůh s tím nic nenadělá. 20. století, to je kvantová mechanika. Vesmír je nebo není deterministický, pravděpodobný, Bůh hraje či nehraje kostky, znáte tu historku určitě. No a poslední, ten paradigmatický obraz,
studium logiky vznik počítačů. Vesmír je počítač a Bůh je programátor, že jo? A my se můžeme modlit, aby neudělal reset. Já si trošku odpočinu. Tady tento pán, který teď promluví, je Steven Weinberg, který se vyslovuje k tomu zpátky, jak to s tou matematikou může být. Mathematics, the way that it is written about, the way that it is actually done, especially by professional mathematicians, is purged of all reference to physical reality. It deals with abstractions, with truths that can be arrived at deductively from axioms. It has nothing to do, supposedly, with physical reality, with the world as we see it. And yet, there is an amazing phenomenon that when physicists develop new theories, they very often find that the mathematics that is needed is there. It has already been developed by mathematicians who had nothing in mind about that physical theory. For example, when Einstein developed his theory of gravitation, known as the general theory of relativity, he needed a theory of curved space-time. And he found that theory had already been prepared in the 19th century by mathematicians like Riemann and Gauss, Bolyai, Lobachevsky, who had no idea of any connection with gravitation. Question always arises, how could that happen? How could the mathematicians be on the right track to developing a mathematical structure which has relevance to the real world when they're mathematicians, not physicists, when they're not looking at physical data? I don't know. It is very spooky to think of mathematicians being there before us physicists so often. I once made a comparison that it is as if when Neil Armstrong first landed in the Apollo mission, first landed on the moon, and he came out of the lunar landing module, he saw in the lunar soil in front of him footsteps, the footsteps of Jules Verne. Tak to jenom na ukázku, abyste viděli, že jsem si nevymýšlel, že to není jenom z mé, nebo určitě z mé hlavy. Ano, fyzici nacházeli nástroje, které tady byly už třeba několik desítek let k dispozici, a to, ten údiv je v tom, jak je to vůbec možné toto. Jak to koresponduje s tím, když nikdo neměl tu intenci vytvořit takovýto nástroj. To je hrubý překlad toho, co tady Steven Weinberg říkal, to tady mám jenom proto, kdyby náhodou ten zvuk nešel, tak abych to tady měl. Steven Weinberg si trošku odpovídá, tak ještě s dovolením toto. I suspect that part of the answer is that mathematicians, whether they like it or not, are to some extent physicists. That is, the kind of mathematics that they develop is hopelessly affected by the experience of living in the world as it is. I mean, for example, when Euclid developed the axioms of geometry, he thought he was doing the purest sort of mathematics, that was the way geometry had to be, quite apart from any observations of reality. But then Einstein showed that, in fact, Euclid's geometry applies only in certain kinds of location where gravitational forces are weak. So, in other words, Euclid's experience had been here on the surface of the Earth where there isn't a very strong gravitational field, and he had developed a geometry that describes this sort of physical environment. Euclid, in other words, was a physicist without knowing it. That's perhaps part of the answer. Mathematicians have speculated on other possible answers. I remember a talk by a mathematician, Andrew Gleason, once said something to the effect that mathematics is the science of order. And in a sense, the kinds of order that are mathematically possible are limited. There are only so many different kinds of symmetry groups. There are only so many kinds of perfect regular solids. The mathematician discovers, in a sense, all of the order that is logically possible. And naturally, when the physicist searches
for order in the universe, he finds order of a kind that perhaps a mathematician has already discovered, because there aren't that many kinds. Tak buď matematici jsou také trošku fyziky, jako Euklides, dobře, a nebo se zase objevuje ten nápad řádu, myšlenka řádu, a vlastně není vyhnutí. Je to zcela naprosto jasné, logické, že tedy matematici mluví o stejných věcech jako fyzici, protože to je myšlenka řádu. Takže se to dá znázornit ještě tímto způsobem, i když je tady jedna otázka, je tady někdo, kdo ještě nahoře tahá za ty nitky? To obrázek nenabízí. Ale možná je to jinak, možná to znázorňuje spíš tento obrázek, že je to vzájemné. Jeden drží druhého. Fyzika samozřejmě vychází z matematiky, nebo potřebuje matematiku, a matematika nachází svou oporu potom ve fyzikálním světě a jeden bez druhého nemohou nic. Já si dovolím tady jedno zjednodušení a dát na stranu matematiky ještě logiku. Jestli je to dobře nebo ne, si úplně jistý nejsem, ale řekněme na 80-90% ano. Nevím, kam jinam by logika přišla do empirického světa, asi úplně ne. No a Stanislav Lem si s tím tady teď pohrává. Říká, dobře, tak matematika je první. Já z toho vyvodím, že i logika by měla předcházet fyzikálnímu světu. To znamená, že by měly platit logické zákony, včetně predikátu a formální logiky, ještě před vznikem vesmíru. No a tady je právě první problém, na který Stanislav Lem poukazuje, že buď byl teda vesmír stvořen a má tvůrce, ano, to odpovídá naší konvenci, naší intuici a logice, anebo nebyl stvořen a nemá tedy tvůrce. Jasně, v tom není žádný problém. Ale přijde Acheropoulos a řekne, nebyl stvořen, ale má tvůrce. No to je divný, ne? Jako, tak naše logika jde do háje potom. Ano nebo ne, nevíme. To znamená, že tercium datur, nikoliv non datur, není třetí možnost. Je tady třetí možnost. Má tvůrce v tom slova smyslu, že nějaké počáteční podmínky, o kterých bude později řeč, jsou vlastně zapomenuty a všechno, co následuje, je tvorba. A to, co my považujeme za vesmír, je tvořené už. Není to úplně jednoduché, ale to podstatné je, že k tomu Acheropoulos dojde na základě pozorování empirického světa. To znamená, že změní logiku jako důsledek empirických pozorování. To znamená, jako tak. Je ta logika předtím, anebo je odvozená z empirického světa? Úplně nevíme a v závěru nebudeme o nic moc chytřejší. Pak se dostává k tomu vlastnímu problému. Můžete mít malou poznámku, tak on to nebyl tvůrce, ale přetvůrce. Ne? Někdo, kdo teda předělává to už existující. Nebo v jakém smyslu je to teda tvůrce? S tím si tam Lem jako moc úplně rady neví. On říká, byly tam nějaké počáteční podmínky, které ovšem byly zapomenuty, protože tím, jak hráči předělávali vesmír, předělávali i sami sebe. A tím pádem ztratili stopu toho počátečního bodu. On to tam pak spojí ještě s antropickým principem, dojdeme k tomu. Silencium univerzi, teda mlčení vesmíru, říká, to je vlastně podivná věc, protože věda sestavila obraz vesmíru, který by teoreticky měl být plný života. Máme biologickou evoluci, chemie, vlastně je věda, která poukazuje na to, jakým způsobem to všechno funguje. Astronomie nám ukazuje exoplanety. V roce 81 to byla těžká spekulace, jo. Ale Lem si dovolí ještě mnohem víc, než jenom tady toto. Prostě tvrdí, že věda nám nabízí obraz obydleného vesmíru, ale žádné projevy my nevidíme. Co s tím tedy? No on řekne, no fakta jsou pravdivá. Nebo to, co nám věda nabízí, to je pravda, s tím nemůžeme polemizovat.
To znamená, že potřebujeme novou interpretaci. A ta nová interpretace spočívá v tom, že život je mnohem starší, než my si myslíme. Život je mnohem starší v tom slova smyslu, že, a teď zase rok 81, Lem řekne, my pozorujeme hvězdy, které jsou nějak v nějakých kategoriích. Minimálně můžeme hovořit o dvou kategoriích, hvězdy první a druhé generace. Hvězdy první generace, to jsou ty, které vznikají na počátku vesmíru, a naše Slunce je hvězda druhé generace, to je hvězdní systém, který vzniká poté, co hvězda první generace ukončí svůj život, vyvrhne svůj obsah do okolního vesmíru. Svůj obsah, to znamená prvky, které se v jejím jádru vytvoří nukleární syntézou, až já nevím kam, až po železo. Asi tak, možná ještě něco dalšího. A to se stane vlastně základem planetárních systémů těch hvězd druhé generace. No jo, ale představte si, že vznikne civilizace kolem hvězd první generace. To znamená řádově o miliardy, 5-6 miliard let před námi. Co taková civilizace dokáže? My tady jsme úžaslí nad mobilními telefony a podobnými záležitostmi. Dětské hračky. My je prostě nevidíme, protože oni vlastně už existují v celém tom vesmíru a tento přetváří. To už jsem řekl, můžeme proběhnout. Hypotéza, nebo hvězdy první generace byly dlouho hypotézou až do roku, vlastně to není tak dávno, tuším 2015, vyšla tato zpráva, která empiricky potvrzuje tady tyto objekty. No a tady v tomto místě jsem si říkal, tak a teď jsme chytli Lema teda za krátkej konec, to je, tady to prostě nemůže jako civilizace kolem hvězd první generace, to znamená kolem vodíkových nebo vodíko-heliových hvězd, kolem nich nic jako nebylo. Jako, takže to je nesmysl, to nefunguje, to ne. Jako, i kdyby to nebyly biologické bytosti, i kdyby to byly, já nevím, křemíkové, jako kde byl křemík, když se teprve jako rodil ve hvězdě první generace? Nic takového nebylo, takže tady si teda Lem jako hodně zafantazíroval a celá jeho teorie mu padá. Vlastně jeho hráči nemohou existovat, protože hvězdy první generace nemají planety. Ale v roce 2021 mi tady tento argument spadl do koše. Protože astronomové objevili planetární systém, údajně dvakrát starší než sluneční soustava, takto pojmenovaný, je to ze serveru astro.cz, takže doufám, že důvěryhodný zdroj. A tam byla objevena také nejstarší kamenná planeta, údajně téměř 14 miliard let, jako, tak to mě trošku rozum nebere. To je skoro stejně tak staré jako sám vesmír, ale dobře, já nebudu oponovat a nebudu rozporovat to, co je na astro.cz. V podstatě můžeme říct, aha, tak Lem tady něco předpověděl a dlouho jsem si myslel, že to je blbost, ale ono to by teoreticky snad mohlo být. To znamená, to, co nás učí standardní model, standardní věda, není zas takové dogma, nebo nemusí to být takové dogma. Buďme trošku otevřenější a dejme poslechnout, nebo poslechněme si teda i nějaké jiné možnosti. Takže ano, mohly tady být civilizace kolem hvězd první generace. Je to odvážné, ale dobře. A pak ještě jednou ten samý úryvek, ale ta druhá část, ale po uplynutí eonů nezůstalo z tohoto vesmírného počátku nic. Pokud považujeme za umělé to, co vzniklo zásahem rozumové činnosti, pak celý vesmír, který nás obklopuje, je už umělý. My stále ještě žijeme v tom, že rozlišujeme fyzeí a nomoí, to znamená rozlišujeme přírodní a umělý, kulturní, společenský svět, přírodní zákonitosti,
které jsou postavené na kauzalitě, jsou postavené na bezvýjimečnosti, platí obecně. Když gravitace přitahuje hmotná tělesa, tak všechno a je jedno, co si o tom ta tělesa myslí. A jsou opakovatelné, jsou časově invariantní tady tyto zákonitosti. Kdežto společenské zákonitosti jsou konvenční. Dopravní předpisy, mravní zákony, na tom jsme se dohodli, že to takhle bude. Všichni s tím souhlasíme nebo nesouhlasíme, pak jsme donuceni, ale je to konvence. Kdežto Lem přijde s tím, že hráči vlastně předělají ten vesmír tak, že i zákonitosti vesmíru jsou vlastně tvořeny konvencí, protože se hráči nějakým způsobem dohodli, že to bude takto fungovat. Takže končí rozdíl mezi přirozeným a umělým. Je to hodně revoluční, hodně nepřijatelné, nebo bychom se s tím dokázali srovnat? Já mám pocit, že bychom to mohli se s tím srovnat, protože vlastně ono to zas tak revoluční není. Jako my to rozdělujeme na přírodní a umělé vlastně často z didaktické pohodlnosti. Protože to se tak jako dobře škatulkuje potom. Ale co takové zemědělství? Je to přirozená, přírodní anebo umělá činnost? Biotechnologie, kvašení, kvasný proces. Umělý nebo přírodní? Umělé kvasinky. Přírodní nebo umělé? Živé organismy. Vidíme, že jaksi ta hranice opravdu není ostrá sekerou, jako utnutá, ale může to přecházet pozvolna. Takže ano, s tím bychom se asi dokázali srovnat, že přirozené a umělé prorůstá, splývá to. No a potom je tady řeč o absolutní dokonalosti. Jak ti hráči to nastavili perfektně a dokonale? Zase rok 81 a on tím vlastně naráží na to, co bylo tehdy velmi mladé a následně populární, a to je antropický princip. Já jenom tady v rychlosti nebudu vám číst vzorečky, to zvládnete určitě sami, ale antropický princip v zásadě mluví o nějakých číselných koincidencích, které přivedl na svět Arthur Eddington, tuším někdy na konci 30. let 20. století, což byly ty číselné koincidence, byly vlastně vyjádření poměrů mezi mikrosvětem a megasvětem, mezi vlastnostmi mikrosvěta, protonů, elektronů a sil, které je ovládají, a velikostí potom pozorovatelného vesmíru, tak jak to tady máte napsané. Zvláštní na tom je, že jsou to teda bezrozměrná čísla a že jsou si vlastně vzájemně hodně podobná. Tak 10 na 40, 10 na 41, to jako z toho krev neteče. No. To, a 10 na 80, jako, to máme zase od toho odvozené. Nejde ale jenom o samotnou podobnost tady těchto čísel, ale o to, že jak to Robert Henry Dick v roce 61 interpretoval, že tady k těmto koincidencím, protože se to týká rozměru rozpínajícího se vesmíru, dochází jenom v určitém okamžiku. Jenom někdy. Když byl vesmír příliš malý, nebyla tato koincidence, až bude příliš velký, zase nebude. Je jenom teď. A jenom teď tento okamžik je zvláštní tím, že je tady inteligentní pozorovatel. Dřív tady nebyl, protože tady nebyly podmínky pro jeho existenci, protože vesmír byl příliš horký a hustý a nebude tady, až bude příliš řídký, možná tady nebude, uvidíme, až bude příliš starý. Takže existence pozorovatele je nějak provázána s těmi číselnými koincidencemi, tvrdí tady v této interpretaci, ale minimálně na základě toho můžeme odhadovat věk vesmíru, protože když je tady pozorovatel, který je založen na uhlíkové bázi, tak ten uhlík musel vzniknout, to znamená, musí mít vesmír za sebou nějakou historii vzniku toho uhlíku, vzniku těch hvězd a tak dále a tak dále. A k tomu potřebuje nějakých 10 miliard let. Takže to je nějaká hranice, spodní hranice stáří vesmíru. Co je tam ještě zajímavější, na co pak jako Stanislav Lem naráží, ale stává se mu to pak překážkou, když prozradím pointu, že kdybychom měnili
vlastnosti toho ustanoveného vesmíru tady v těchto položkách a to měnili velmi nepatrně, tak bychom dostávali poměrně zásadní důsledky pro existenci toho inteligentního pozorovatele. V podstatě jakákoliv drobná změna by znamenala radikálně odlišný, sice fyzikálně možný, ale neobyvatelný vesmír. Toto se týká ještě dalších vlastností, asi není nutné, já to pak připomenu ještě jednou. Tady toto je znázorněné velmi neuměle, jak moc je to vlastně zacílené. Modré šipky vyznačují, řekněme, fyzikálně možný vesmír. Tak by mohl existovat, ale neexistoval by tam pozorovatel. Pásmo vhodných pro život je vymezeno tady těmito červenými šipkami. Jak moc je to neumělé, si můžete udělat představu z toho, když vám řeknu číselnou hodnotu. Pravděpodobnost tady tohoto intervalu vůči tomu zbytku je 1:10^29, se uvádí. Takže víte, že tady toto grafické znázornění je úplně jako mimo. Ale můžu nabídnout ještě jinou metaforu. Když byste hráli šipky hospodské a měli jste jednu jedinou šipku a terč by byl velikosti, by měl průměr 1 cm a byl by na druhé straně vesmíru. Kdybyste se trefili, život je možný, trefili jste se sem, když se netrefíte, jste v jakémkoliv jiném bodě tady tohoto vesmíru, čili bez inteligentního pozorovatele, bez hráčů, bez nás, beze všeho. No, toto Stanislav Lem rozehrává dál a říká, jak je to vlastně, a dostáváme se k té otázce začátku, počátku vesmíru, toho předtvůrce nebo toho, z čeho to rozehráli. A on, Stanislav Lem, říká, no, ti hráči to neměli na začátku úplně jednoduché, protože se mohli zrodit, nebo protože se ocitli v zaplátovaném vesmíru fyzikálně nesourodém. Když si vzpomeneme na to, z čeho vychází standardní model, tak ten vychází z kosmologického principu, který mluví o homogenním a izotropním vesmíru, to znamená, v podstatě všechno je všude stejné, ale stejně tak, jako myslím, že to byl Roger Penrose, přišel s tím, že i nehomogenní a anizotropní model dává stejné výsledky jako rozpínajícího se vesmíru, takže by to asi bylo možné, ale to, že pravesmír byl zaplátovaný, že byl různorodý, pro Lema znamená vlastně tady tento obraz, který vytváří vlastně potom Alan Good inflační fází vesmíru, kdy říká, že to, čemu říkáme kauzální horizont, se rozfoukne během krátké doby do velikosti vlastně dnešního pozorovatelného vesmíru a vytvoří jakési domény, nebo bubliny, nebo něco takového. A my jsme v jedné z nich. Toto je náš vesmír. A vedle toho mohou existovat jako důsledek rozvoje kauzálních horizontů jiné bubliny, jiné vesmíry s úplně jinou fyzikou v rámci těch modrých šipek. My jsme tady v těch červených šipkách a toto všechno jsou jiné vesmíry v rámci toho intervalu modrého. V podstatě je to pak vysvětlení antropického principu. Jako když je tady nekonečně mnoho bublin, no tak není divu, že v jedné z nich se objevily takové podmínky, které fandí životu a inteligentnímu pozorovateli. No jo, ale Acheropoulos nebo Alfred Testa nebo Stanislav Lem, nevím teď, který vlastně, řekne, no a víte, co bylo zajímavé, že vlastně ti hráči v těch jednotlivých bublinách se střetávali. To byly různé fyziky, a teď já sám nevím, jestli je možné dál uvažovat o tom, že když mám dva různé fyzikální vesmíry, jestli se mohou střetnout, anebo se protnou, tak jako to znáte možná z některých science fiction filmů, že se něco prolne ze, já nevím, kolikáté dimenze a vlastně to jenom projde a nijak to neinteraguje s naším světem. Jak by to bylo v případě tady těchto domén, ať už fungují jako včelí plástev, buď jsou ty domény na sobě, nebo jsou izolované nějak nevím čím. To je otázka. Ale Lem říká toto. Tyto rozdílné fyziky se nemohly prolínat bez kolize. A tvrdí, že vlastně střetnutí tady těchto protikladných sil
je zdrojem reliktního záření. A další věc, strategii těch hráčů určilo to, že principiálně nemohli spolu komunikovat, nemohli navázat spojení s jinými civilizacemi, protože z oblasti fyziky jedné nelze předat žádnou informaci do oblasti jiného fyzikálního systému. A tady si myslím, jsme nachytali lema po druhé nebo po třetí, protože je nekonzistentní sám se sebou. Jednak fyziky se museli prolínat a museli kolidovat, ale současně nelze předat signál z jedné civilizace do druhé. Tak jak se prolínali vlastně? Co to znamenalo? Teď přece to, že něco vybuchne, znamená, že to nějak interaguje. Když to nebude interagovat, tak to tak prostě nebude žádný efekt, žádný důsledek. Bez té interakce není žádný výsledek. Takže na jednu stranu nemohou komunikovat, ale mohou se vzájemně vlastně ovlivňovat, to úplně nedává smysl. To je jeden problém. Druhý problém je, že střetnutí těchto protikladných sil bylo tak mohutné, že ve vesmíru dodnes doznívá jako takzvané reliktní záření. Když si vybavíme chronologii standardního modelu, reliktní záření se datuje do doby 1 milionu let po velkém třesku, kdy se látka záření od sebe oddělují. Teprve miliardu let po velkém třesku vznikají protogalaxie a hvězdy první generace tam. No jo, ale teprve tady vzniknou hráči, kteří se vzájemně střetávají, ale reliktní záření už tady je miliardu let. Takže to taky úplně jako časově nesedí. Hledaže by zachránit lema znamená opustit standardní model a jeho chronologii. Což se nám ukázalo u hvězd první generace jako funkční, u planet kolem hvězd první generace také funkční. Je otázka, jak moc daleko si troufneme jít a co všechno bychom byli ochotni opustit, abychom dali zapravdu Lemovi, nebo Testovi, nebo Acheropoulovi. No a potom už na základě tady tohoto, pokud bychom to přijali, Stanislav Lem rozebírá pravidla hry. A říká, jde vlastně o to, ti hráči si to uvědomili, že když mění fyziku vesmíru, že vlastně narážejí na snahy jiných hráčů a dělají vlastně všechno proto, aby nikdo nezískal převahu. Aby to neskončilo nějakou katastrofou, že by to jeden převálcoval a prosadil svůj postoj, svůj názor. A tak nastavují tu fyziku tak, aby to nebylo možné. Udělají fyziku hierarchickou. To znamená, změny na kvantové úrovni se nepromítnou okamžitě do chování těles, ale teprve až když se nahromadí v určitém množství. No, jak jsem ukazoval tady, asi by to nefungovalo, protože jemné změny právě na té kvantové úrovni by měly radikální vliv na podobu toho vesmíru. Druhá věc je konečná rychlost světla. Konečná rychlost světla je vlastně obrana proti tomu, aby se hráči domlouvali, aby získali třeba v nějaké alianci převahu nad někým dalším. S konečnou rychlostí to nedává smysl, protože než ta zpráva přijde, tak už to vlastně dávno v tom místě neplatí, takže tudy má cesta nevede, žádná domluva vlastně není možná. Stejně tak s nevratností času. Čas musí být nevratný, protože kdyby tomu tak nebylo, tak by některý hráč mohl jít zpátky a změnit ty podmínky tak, aby se to jemu hodilo a tím vlastně by ta hra jako neměla žádné směřování a bylo by to jenom klinkání sem a tam. Každý by potom se vrátil do těch počátků a skončilo by to asi fiaskem podobně jako ve filmu třeba Butterfly Effect. Že jo, snaha vylepšit minulost vede ke stále horším a horším výsledkům v budoucnosti. Expanze vesmíru je další věc, která má zabránit střetávání civilizací, protože se rodí stále nové. No tak se zvětšuje prostor a vzdálenosti mezi nimi, aby se nemohli domluvit, protože je konečná rychlost času a tak dál a tak dál. Takže expanze vesmíru je a všechny ty vlastnosti, které fyzika dneska nabízí jako popis, jsou vlastně důsledkem toho, nebo
jsou tady proto, aby se civilizace nemohly mezi sebou domluvit. Ale třetí věc, kterou bych vyčetl tady tomuto konceptu, je to, že Fermiho paradox mluví o naší galaxii. Mluví o tom, že my nemáme žádné sobě rovné. Naší galaxie se netýká rozpínání, naší galaxie se netýká řada těch věcí, které se týkají hráčů. A my se vlastně neptáme na existenci hráčů, ale na to, jestli tady nejsou někteří nehráči jako my a proč se s náma nebaví. Že se s náma nebaví hráči, to pochopíme, jako my se taky nebavíme s mravencama. Ale proč se nebavíme s jiným mraveništěm? A na to Lem už odpověď samozřejmě nemá, on to hraje trošku jinak. Ale jako cvičení, co je dobré a co je přijatelné a co nikoliv jako z moderní fyziky, a říkám, znovu připomínám, z počátku 80. let mě to přijde jako velmi, velmi podnětné. Tak já budu muset začít chodit rychleji, abych měl víc času na další povídání. Druhým tím příběhem je Lemova povídka nebo novela Golem 14, což je jméno počítače, který byl původně zkonstruován proto, aby vedl strategickou válku. Ale udělali ho tak dokonalý a tak jako chytrý, že počítač se jim na to vykašlal a řekl, já vám tady žádnou válku vést nebudu, já si budu filozofovat. A filozofuje si. A zve si k sobě vědce a přednáší jim. A přednáší jim mimo jiné také o evoluci. O tom, co je lidský rod, jak vznikl, jak to funguje a nabízí také určitý pohled do budoucnosti. No a jak to vzniklo, já trošku odbočím, to není všechno od Lema, ale to je kombinace. Já a ještě někteří další uvidíte za chvíli jejich jména. Kdybychom mapovali historii lidské kultury, ne rodu jako biologického, ale kultury, tak začneme v antice, antickým východiskem, kdy je svět poměrně malý, člověk je ústřední postavou tady tohoto světa, má blízko jak k nebesům, tak k zásvětí, dokonce se někdy stane, že nějací polobozy mohou přecházet sem a tam. Humanita má velmi blízko k božskosti a život má smysl, protože člověk naplňuje svůj osud. Všechno je to vlastně takové útěšné, terapeuticky jako příjemné. Není tady žádný chaos, žádná nejistota, žádné paradoxy, nic takového. Pěkně to funguje. Potom přijde tady tento pán a řekne, lidstvo muselo během svých dějin utrpět dvě takové urážky, nebo sebeláska lidstva, domýšlivost lidstva. Muselo snést dvě velké urážky. Tu první urážku nabídl tady tento muž, který řekl, že nemyslete si, že jste nějak významní. Minimálně geometricky nejste významní, nejste uprostřed. Je to úplně jinak, funguje to jinak, než jste si doposud mysleli. A druhou urážku sdělil tady tento člověk, který řekl, depak, i ten váš původ je mnohem ekl, než jak si vy myslíte. No a třetí urážku dodává sám Freud, když říká, vy se nevyznáte ani sami v sobě. Vy nevíte, co to tady vevnitř máte a na základě čeho vlastně děláte to, co děláte. No a Stanislav Lem mluví o takzvané kvantové detronizaci. Ono to zní jaksi strašidelně, ale v podstatě, kdybychom to přeložili do češtiny, je to postupné sesazování strůnů. Strůnu výjimečnosti, strůnu středu, strůnu zvláštního výsadního postavení někam bokem, někam do ústraní. Já to nazývám astronomické šoky. Je to vlastně popis toho, co říká Freud a co říká Lem, když mluví o detronizaci. Prvním šokem je astronomický. Na to naše volání, jak už jsme slyšeli, nikdo neodpovídá. Pokud všichni existují vůbec, tak jsme jim lhostejní. Země je jenom jedna z mnoha planet, není uprostřed, Slunce je jenom jedna z hvězd a tak dál a tak dál. A dokonce ani naše galaxie není nějak výjimečná, jedna z miliard. Vesmír je naprosto netečný k člověku. Antropický princip si to nemyslí, ale to už máme za sebou.
Můžeme udělat ještě pod třídu, a to je kosmologický šok, který by spočíval v tom, že když bychom se podívali na složení vesmíru, tak vidíte tady toto a my jsme tady. My jsme jenom taková drobná nečistota v jinak pěkném, čistém složení, vodíko-heliovém, vlastně taková špína. A to ještě je málo, protože toto všechno tvoří jenom 4%, pokud má pravdu hypotéza temné energie a temné hmoty, tak toto všechno tvoří jenom 4% tady. Co my jsme? A toto si tady fouká a myslí si, kdo ví, jakých výšin dosáhlo lidstvo. Biologický šok, to je 19. století, to je konec mýtu o původu člověka. Žádné vznešené božstvo nezrodilo člověka, ale člověk se rodí velmi málo doblesným způsobem mezi močí a výkaly. Aby to bylo teda naturalistické. Druhá věc, to, co představuje ještě fyzika 17. 18. století, ten krásný, čistý obraz uspořádaného vesmíru, který je deterministický, je pěkně předvídatelný, je spočítatelný, to je najednou nahrazeno biologickou náhodou, mutacemi, náhodným vznikem života, něčím těžko odhadnutelným, nespočítatelným. A nějaký racionální dialog, jak si to představovali Řekové, s takovýmto vesmírem prostě už je těžko představitelný. Není možný. A psychologický šok k tomu dodávají tady tito tři pánové, sám Freud teda, ale ještě předtím Nietzsche, který nabourá všechny ty představy o božstvu jako záruce jednotlivce a říká, že sám člověk je teda tím, kdo se má teda brát o tu moc. No a Marx, který končí autoritu božskou i ve smyslu společenského uspořádání. Končí všechny autority a všechno to je vlastně hozené na člověka. No a to je moderní doba, my jsme s tím srovnaní a jedeme dál. A chceme se vylepšovat, nechceme zůstat vyšokovaní a my jedeme dál a vylepšujeme se. Vylepšujeme se somaticky, mechanicky, už jenom tady tyto brejle jsou somatické vylepšení. Protézy, protetika, ať už chytrá nebo hloupá, to už je jedno. Je tady jedna chytrá, ale já s tím nebudu zdržovat. Bubeník, který má tři ruce. We believe that. Dobře, přeskočíme to. Nanotechnologie, které nebudou dávat další protézy, ale půjdou dovnitř člověka, cílené léky, budou je doručovat přímo na místo. To už je ale biologické vylepšování, kde bychom mohli zopakovat ty kategorie. Já jsem zapomněl rychle chodit, tak rychle mluvím aspoň. Psychické vylepšování, to, že se učíme, to je vlastně kognitivní vylepšování. To, že si dáme externí paměť a je otázka, jestli ji budu mít tamhle v tašce, nebo jestli budu mít tady za uchem zdířku a dám si to tam, a nebo jestli to bude bezdrátový přenos. To už, ty technologie už jsou vlastně dostupné a to, co nám brání je používat, je v podstatě etická zábrana. Ale jinak technologie BCI, Brain Computer Interface, je teoreticky zmáknuté a prakticky v podstatě v mnoha ohledech také. Prvky umělé inteligence, o tom asi není třeba široce mluvit. Dneska má umělá inteligence, alespoň v té podobě GPT narozeniny první. Virtuální vylepšování, rozšířená realita, virtuální realita, vzdálená přítomnost, operátoři dronů a podobně. To jsou všechno věci, které vylepšují člověka ve srovnání s tím, jak nastoupil do 20. století a co umí teď, to je úplně někde jinde. No a k tomu přichází právě, ne k tomu, ale do podobné situace přichází Golem 14 a říká, vás nečeká nic dobrého. Vy jste jako ten poutník, který se dostane na rozcestí a tam ho čeká tady toto. Nalevo se dáš a ztratíš hlavu. Napravo vykročíš a zahyneš. Vyberte si, není cesty zpátky. A to je to, co čeká lidstvo. A my si můžeme vybrat, co chceme. Jestli chceme přijít o hlavu, anebo
zahynout. Co to znamená? Ztratit hlavu znamená, že náš rozum přestane stačit. A rozhodovat za nás budou umělé expertní systémy, obecná umělá inteligence nebo superinteligence, jak se obává Nick Bostrom. Člověk se vlastně stane nesvéprávným, bude to dítě bez vlastního rozumu, možná obyvatel nějaké antropologické zahrady, pokud bude umělá inteligence natolik teda svolná. A profesor Zlatuška říká, já doufám, že dostanu čistou klec a hezké hračky. Ano, takhle ztratíme hlavu a my vlastně my moc možností nemáme, protože mozek, který je nositelem rozumu, dejme tomu, má nějakou omezenou kapacitu, protože je fyzicky omezený. On nemůže být o moc větší. Můžeme si představit větší mozek, jako maluje se to, že jo? Mimozemšťané s velkou hlavou a podobně. Člověk s velkou hlavou má své limity, protože, omlouvám se přítomným dámám, že třeba vyvolávám nějaké možná nepříjemné pocity, ale prostě dvakrát větší hlava to neporodí. To nejde. Prostě to přirozenou cestou to nepůjde dostat na svět. Takže to znamená, biologický člověk by musel zahynout. Pokud si chce zachovat kapacitu rozumu, stále rostoucí, tak se musí zbavit biologického těla. Přirozený člověk musí zahynout. To znamená, čekají nás další šoky, když toto vezmeme do úvahy. Asi ano, jako že by to najednou skončilo, to by skončily dějiny. Něco se dít bude. Jaké šoky nás asi mohou čekat? Vždycky to bylo to, na čem lidem záleželo. Jsme uprostřed vesmíru, všechno se točí okolo nás, jsme potomci bohů, bohové na nás dohlížejí a všechno. Na čem nám záleží dneska? To, o co pečujeme? Pečujeme o tělo, že? Zdravý životní styl. Vemte si časopisy a tam to vidíte pořád všude. Péče o duši. Musíme se udržovat svěží. A péče o naše soukromí a o naši svobodu. To jsou tři věci, o které přijdeme. To znamená, čeká nás racionální šok. Rozum už nebude jenom naše výsada, protože ona to není ani výsada. Ona je to i povinnost, je to odpovědnost, jak říká Golem 14. A není vlastně jenom naše. Už teď můžeme, dobře, když to trošku přeženeme, předáváme expertním systémům řadu svých kompetencí. Stačí jít do internetového bankovnictví nebo zavolat do banky, jako první, s kým budete mluvit, nebude člověk. Ale bude to umělý systém a kolikrát prostě budete vydáni v šanc tomu systému. Buď splníte, nebo nesplníte. Dostanete půjčku, nedostanete půjčku. Hotovo. A s živým člověkem se vlastně nemusíte ani bavit. Čili rozum nebude jenom náš, a nebude to, co je výhodné. Čeká nás pak somatický šok, to znamená, ty náhrady tělesné, které máme teď v podobě brýlí, to jsou legrácky. Můžeme si představit něco víc, než jenom třeba umělá chlopeň, umělé srdce, umělé plíce a tak dál a tak dál. Můžeme jít až do celé náhrady těla. To znamená, že se budeme zbavovat závislosti na vnějším prostředí, vnějším přírodě, protože nebudeme mít biologické tělo, které je závislé na čistém ovzduší, čisté vodě a tak dál. Takže to organické tělo se ukáže jako něco navíc. A my o to přijdeme a možná rádi. A s tím bude souviset právní šok, protože když budeme mít umělé tělo, tak ho musí někdo vyrobit. A kdo za něj bude odpovědný? Kdo bude mít záruku? A nebo, když bude mít ten výrobce záruku, jaké podmínky si bude klást? Jako nesmíte chodit do deště, protože naše tělo je jako v té levnější kategorii, tak ho musíte pěkně opečovávat. No a aby si to pojistil, tak si do toho těla zamontuje prostě nějak sledovací zařízení, aby věděl, kde se to jeho tělo nachází. Teda to prodané tělo, za které má záruku. Že jo? Takže identifikační a sledovací technologie se stanou samozřejmostí.
Protože budete-li něco reklamovat, je, ta ruka to dělala sama, ona nafackovala tady někomu, to já za to nemůžu, to udělalo samo. Tak jako výrobce bude mít asi možnost nějakým způsobem vytrasovat, vystupovat, co se všechno s tou rukou dělo, jestli přišla o záruku nebo ne. Sdílený rozum pak už je vlastně na cestě. To, co máme v hlavách, to my často dobrovolně poskytujeme pomocí telefonů, pomocí všeho do prostoru, který není tak úplně soukromý a který je dostupný všem ostatním a je jenom otázka míry, jak to zvládneme, ukočírovat, co všechno pustíme ven a co si necháme pro sebe. Když bychom přišli do toho extrému, představte si, že v tomto okamžiku všechno, co máte v hlavě, se stane dostupné všem tady v této místnosti. Jak moc vám to bude příjemné a nepříjemné, jak moc vezmete roha, budete zdrhat, aby jste byli z dosahu čtení obsahu vaší mysli, aby ostatní nevěděli, hele, co budete mít k večeři nebo kam se chystáte za půl hodiny. To znamená ztráta svobody a soukromí. Nic takového vlastně už nebude. To jsou překonané koncepty, které se zrodily a které zaniknou. Zrodily se z technologií. Když tady ty oči, co tam čučí, to jsou pralidé, kteří sedí a ještě nemají oheň. A jsou v dokonalém soukromí, protože jsou ve tmě a můžou si tam jako sami dělat co. Ale pak se objevil oheň a najednou ztratili možnost, že když si chtěli sníst flákotu masa, tak měli dvě možnosti. Buď si ji sní syrovou někde v ústraní, v soukromí, a nebudou se s nikým dělit, anebo využijí technologii, ohřejou si to, maso bude stravitelnější, víc toho načerpají, ale budou se asi muset rozdělit. Přijdou o své soukromí, protože oheň je osvítí a technologie ohně byla výhodnější a znamenala vlastně tedy výměnu za část soukromí. A to je vlastně to, co děláme dodnes s těmi telefony. My si dokonce platíme to, že se zbavujeme soukromí. Koupíme si za 10 000 přístrojek a do něj narveme svá data a ještě nás to stojí peníze. A někdo z toho samozřejmě profituje, protože nám pak tam nutí nějaké reklamy a blablabla a všechno další a tak dále. Přicházíme o svou svobodu, o své soukromí a ještě za to platíme a jsme rádi. 4 hodiny, stihnu to. Třetí příběh je, čili to je předpověď budoucnosti z obyčejné extrapolace. Nic dalšího tam nebylo, je to, ano, spekulace tam nějaká byla taková a tak dále, ale v podstatě jsme extrapolovali šokovou terapii lidstva. Třetí příběh je myšlenkový experiment. V sumě technologie přichází Stanislav Lem s takzvanou fantomatikou. Suma technologie, to je rok 64, jsme ještě o 20 let zase zpátky. 64, to je rok, tuším, kdy byl uveden do provozu program ELIZA. Nebo 61, 64, program ELIZA, první chatbot, vlastně, který měl psychoterapeutickou funkci. Byl to, umělá inteligence, to se ještě nedá říct. Byl to poměrně jednoduchý algoritmus, který měl předchystané odpovědi a lovil tam nejlepší, nejadekvátnější odpověď na otázky, ale můžete si to vyzkoušet sami, když dáte program terapeut ELIZA, tak je pořád ještě živý, funkční program, a můžete si ho vyzkoušet. Stanislav Lem píše fantomatiku, což je, dneska bychom řekli virtuální realita, virtuální pomůcky. On rozděluje ty pomůcky na dva typy, obvodovou fantomatiku a centrální. Obvodová fantomatika to je vlastně datový obleček. Brýle, helma, rukavice nebo prostě celý oblek, který imituje vnější empirickou skutečnost. Zrak, zvuk, teplotní čidla. Případně si to můžeme představit tak, že jste hození do nějakého tekutého prostředí, které má teplotu a hustotu lidského těla, takže ho nevnímáte, necítíte a jste od stíněni od vnějšího světa a přichází k vám údaje jenom po drátě
přes nějaká čidla, která máte zapojené na tělo. To je obvodová fantomatika. Takže dostáváte obraz, zvuky a všechno ostatní, co nám smysly poskytují, řízené někým s nějakým strojem. Centrální fantomatika, to je to, co znáte z Matrixu, píchnou do šíje nějaký konektor a stimuluje to přímo obrazy v mozku. Ovlivňuje to přímo teda mozková centra. No a tak to může být vybudován virtuální svět, když zůstaneme jenom u té obvodové fantomatiky, tak virtuální svět, který je takto budovaný, musí splnit nějaké podmínky, abychom měli přijatelnou iluzi, že žijeme teda, nebo že jsme v nějakém světě, který více či méně kopíruje tento náš skutečný. První podmínka je, že musí být zpětnovazební, samozřejmě. Něco udělám, dostanu nějakou odezvu. Otočím se, změní se obraz, samozřejmě. Takhle to musí fungovat. Jinak bychom byli v obrazárně, kde sledujeme, a to není nic moc. No, nechci říct, že to není zajímavé. Je zajímavé i do obrazárny, ale z tohoto hlediska to není ono. Potom musí věrohodně předvádět elementární fyzikální zákony, gravitaci, hustotu, neprůchodnost a podobně, a nebo si je musí vymyslet a zdůvodnit, proč to nejde. Což je také možné. Jako. A musí generovat dostatečně silnou iluzi svobodné vůle. Co to znamená, to je asi zase na půl přednášky minimálně. Takže já tady mám jenom takovou ukázku, možná jste někdy ještě zaslechli firma Accolade, Test Drive. Tady to je ukázka toho, jak se buď se dodržují fyzikální zákony, a nebo se nastaví nějaké nové. Tady v této hře samozřejmě se jezdí po silnici, testují si řidičské schopnosti, takže auto jezdí po silnici, ale aby to bylo programátorsky úsporné, tak se nejezdí po trávě. Takže jízda po trávě se zakáže. To je nějaký zákon. Snažíte se zabočit na trávu a nejde to. Hodí vás to okamžitě zpátky, že jo? Nejde. Můžete jezdit jenom po silnici. Když to přesto zkusíte, tak hra vás za chvilku zastaví a zmačkněte E6, abyste se vrátili někam. Jo? Takže je tady buď vymyšlený zákon, anebo se nějakým způsobem věrohodně simuluje. To je dovedené ne k dokonalosti, ale do reality. Jestli znáte film Truman Show, tak to je film o reality show, kdy člověk od narození je vlastně snímán kamerami v omezeném prostoru, řekněme, jednoho města a blízkého okolí. On o tom neví, ale všichni ostatní účastníci v tom městě ano, jsou herci, včetně jeho manželky. A on si myslí, že žije normální život v normální realitě, tak jako je mu zprostředkována televizí a vším ostatním. Od jednoho okamžiku začne nabývat podezření, že to je jinak. Že je právě někde uzavřený v něčem a chce se dostat ven. Ta ukázka je poměrně delší, já to skočím hned někam dál. A jezdí autem, no. A snaží se dostat z té reality, ve které je uzavřen. Truman, where are we going? I don't really know. Guess I'm being spontaneous. Somebody help me! I'm being spontaneous! Truman! Forget Fiji. Can't very well drive Fiji, can we? What about Atlantic City? Oh, no, you hate to gamble. That's right, I do, Donna. So why would you want to go there? Because I never have. That's why people go places, isn't it? Truman, I think I'm gonna throw up. Me too. Locked at every turn. Beautifully synchronized, don't you agree? You're blaming me for the traffic? Should I? Truman.
woman. Let's go home. You're right. We could be stuck here for hours. We could be like this all the way to Atlantic City. Let's go back. I'm sorry. I don't know what got into me. Can you please slow down? Yes, I can. Truman, that there, turn off. I changed my mind. What's New Orleans like this time of year? Mardi Gras! No a tvůrci Truman Show mu kladou překážky, samozřejmě oni ví, nemůže jet po trávníku, takže musíme honem něco vymyslet, abychom mu v tom zabránili. Už tam nějaké zábrany byly, tam byl velký provoz, takže se tam nemohl dostat a to už je teď fáze, kdy teď se dostává na hranice toho světa a testuje, co vlastně ta zprostředkovaná realita mu dovolí. Kam ho to pustí? Můžu se zabít? Dovolí mě, abych se zabil? Má pocit, že se dostal ven ze své skutečnosti. What now? No a pak už to graduje teda, nakonec ho zastaví a vrátí ho teda do té skutečnosti. Nebudu prozrazovat pointy. Leak at the plant. You had to shut her down. Is there any way around? Whole air is being evacuated. Is there anything I can do? No, ma'am. Thank you for your help. You're welcome, Truman. Je těžké utéct z takové vymyšlené skutečnosti. Já tady mám teda... Teď se dostáváme k tomu myšlenkovému experimentu a jak dlouho to bude trvat, záleží na vás, jak najdete východisko. Představte si, že dobře vyděláváte, máte, a chtěli byste jet na dovolenou, třeba na safari, ale nemáte čas. Takže si zvolíte náhradní řešení. Koupíte si virtuální dovolenou. Jdete do kanceláře, která nabízí virtuální dovolenou, a oni tam mají teda buď nějaké to lůžko, nebo bazén, nebo já nevím, jak to udělají. To je jedno, mají na to technologii, kde vás obléknou, nebo zařídí, abyste měli pocit, že jste v nějaké virtuální skutečnosti. Tělo je celé obalené čidly, elektrodami a tak dál, a nebo to zařídí nějakým jiným způsobem, ještě to jako já neřeším technicky. Můžete si to představit jako solární zařízení, vlezete do lůžka, zaklapnou a teď to tam všechno se na vás nasaje, všechna ta čidla a zažíváte safari, virtuální dovolenou. Super, užijete si, vidíte zvířata, jezdíte, máte týden dovolené a je to všechno to funkční. Skončí to, otevře se víko, vylezete ven, oblečete se, vyjdete na ulici a jdete domů a najednou strašný rachot všude. Troubení a hukot. A po ulici běží 4 sloni, za ním žirafy. Říkáte to, to ještě mám ve očích pořád, jako tu jsou dovoleno, to je nesmysl, tady jdou autobusy. Ne, běží sloni, žirafy a nad něma letí letadlo a za ním transparent. Děkujeme, že jste využili služeb naší cestovní kanceláře. Toto je reklama, dostáváte ještě bonus 10% slevu na další dovolenou. Teprve teď se probudíte a vyjdete z naší kanceláře. Omlouváme se vám za tento vtípek, ale ta sleva vám, doufám, bude kompenzovat, pokud jste se trošku lekli nebo něco podobného. Fajn. Tak to skončí dovolená, otevře se víko, vylezete ven.
dobře, dostanete poukaz, 10% slevu, jste spokojení, protože si pak pořídíte něco jiného, jdete dom, ulehnete do postele, odpočinete si před prací a najednou spod postele začne vylízat krajta tigrovaná. A tlustá, teda macatá, ale najednou její ocas začne svítit a tam běží písmenka. Toto je druhý vtípek naší cestovní kanceláře, teprve teď se zbudíte a dostanete další slevu a omlouváme se a vtípek a dobře, fajn, probudíte se, teprve teď vylezete a víte, jak to může pokračovat dál, do nekonečna. Jakým způsobem poznáte, že už jste doma, anebo jste pořád zavřeni v nějaké virtuální skutečnosti? Jak utečete z toho generovaného, z toho vymyšleného světa do skutečného, pokud nějaký existuje? A vy víte, že existuje, protože jste z něj přišli. Tak. A teď tady budeme, jak dlouho? Tak můžeme samozřejmě spekulovat. Můžeme udělat to, ležíte v lůžku. To znamená, že když třeba začnu dělat dřepy, tak bych se měl zadýchat. Ale když ležím v lůžku, tak se nezadýchám. Takže začnu v té své vizi, v virtuálním světě, dělat dřepy. No, ale to znamená, že se mi nějak napínají svaly, že jo, mám tam čidla, oni to zjistí, hele, on dělá něco, jak to, co odpovídá jako dřepům, což by nemělo být jako těžké zjistit, protože když jedete na safari, tak se předpokládá nějaký fyzický pohyb, tak ho asi budou zjišťovat. Dělá něco jako dřepy, takže by měl být jako fyzicky namáhaný, takže mu trošku přiškrtíme kyslík do té rakve, co tam je. On se zadejchá. Samozřejmě, zadejchá se, protože jako horší podmínky. Takže to bude fungovat. Děláte dřepy, jste zadýchaní, toto selže, to prostě nepůjde. Tak intelektuální pokus. Do hlavy vám nevidí, protože to je obvodová fantomatika, že jo? Takže můžete zvolit metodu návštěvy filozofa. Safari asi nemá knihovnu filozof, že jo? Nepočítá s tím. Takže půjdete za nějakým filozofem, a když ho nenajdete, tak řeknete, to je nějaký divný svět, anebo ho najdete a najdete ho na matfizu, jak vykládá nějaké věci, tak řeknete, chyba v Matrixu, to není možný toto. To se přece nemůže stát tohleto. A víte, že je něco divného. Ovšem, když bude simulace chytrá, jako v tomto případě, tak vidí, hele, on jde někam na nějakou přednášku, ta je anoncovaná tak a tak, vezmou knihovnu, vezmou ten modul a rychle ho tam nahrajou a šup a najednou máte přednášku od filozofa a nevíte nic vlastně. Jsem v Matrixu, nejsem, jako funguje to nějak. Co dalšího teda? Jak to můžeme otestovat? Je tady něco, čemu bychom mohli říkat malé tajemství. Pokud by služby té kanceláře byly teda zákeřné nějaké a chtěla vás takto uvěznit, tak to znamená, že si musí proskenovat vlastně váš prostor, ve kterém se normálně diskutujete, aby vám ho věrohodně mohla nabízet samozřejmě. Abyste se nedostali na zelenou trávu, ale aby vám nabízela i váš pracovní stůl, vaše šuplíky, jejich obsah a tak dále. To by tam všechno muselo být asi nahrané, aby to nebylo jenom kašírované. No ale vy víte, že vaše klávesnice u počítače má vadnou klávesu K. Že prostě tam nějak to drhne a musíte na ní víc uhodit, aby se tam to promítlo na obrazovce. Tak jdete ke svému počítači, stisknete klávesu K a ona funguje. Aha, to je divné. Jako v normálním skutečném světě nefungovala, tady funguje. To znamená, asi jsem v Matrixu, asi jsem v nějakém virtuálním světě. Ale v tom případě virtuální realita zjistí, nebo ti, její tvůrci, co tam sedí, zjistí, hele, on má nějaké podezření,
koukne na to, zjistí si, co jste dělali, a přijde kolega a řekne, je, to, ty už jsi tady výborně, výborně, poslyš, jak jsi tady nebyl, tak mě odešla klávesnice, já jsem si půjčil tvoji, ale teda musím ti říct, že jsi pěkný prase, teda. Já jsem z ní vyklepal půl kila drobků rohlíkových, no ale za to ti teď bezvadně funguje, máš to spravený, nemusíš mi děkovat, tady to máš. A víte, zase houby, jako, máte zdůvodnění, proč najednou káčko funguje. A jste pořád v nejistotě. To je jakási podružná znalost, ale pak jsou znalosti, které by měly být zásadní. Třeba, co pak jako drobek nefunkční klávesnice nebo něco takového, ale nějaké těžké osobní tajemství, jako jsou třeba přístupová hesla k vašim účtům. Takže můžete udělat takový test. Půjdete k počítači, pustíte si, že se dostanete ke svému účtu na Gmailu třeba a schválně, řeknete si, schválně zadám špatné heslo. Realita, virtuální realita nebo její teda tvůrci si řeknou, hele, on se chce dostat ke svému účtu, tak já mu ho musím nějakým způsobem zpřístupnit. No jo, ale my neznáme jeho heslo. Tak kam ho vlastně pustíme? No tak to udělají tak, že přijdete k počítači, a tam se objeví, vážení uživateli, je nám líto, náš server byl napaden hackerem, museli jsme část databáze resetovat, vygenerovat nové heslo, tady máte nové heslo, okamžitě si ho změňte poté, co se přihlásíte ke svému účtu. Takže se přihlásíte heslem, které vám podvrhne virtuální realita, pak si zadáte svoje vlastní, ale to už ho bude znát, protože už ho prozradíte, takže zase nic nevíte. A takhle byste mohli sázet další a další a další testy a zkoušet, kdy vlastně poznáte, že jste uvězněni ve virtuální realitě nebo kdy už jste svobodní. Vlastně se ukáže, že to, co řekl George Berkeley, být je být vnímán, bychom mohli zjednodušit tady tímto způsobem. Být je informace. A pochopil to i tady tento člověk, Philip K. Dick, který napsal novelu Ubik. Je to jakási dystopie společenská, ale podstatné tam je to, že staří lidé, kteří už mají blízko ke konci své životní pouti, tak jsou odvezeni do jednoho zařízení, ještě se zbytky života a jsou zmrazeni. Jsou uloženi do lednice a v případě, že mají narozeniny nebo jsou Vánoce, tak přijdou příbuzní, vytáhnou dědečka z mrazáku, rozmrazí ho, popovídá si se svýma příbuznýma, podívá se na vnučky, jak to funguje a pak ho zase zmrazí a zase ho vrátí do lednice a příbuzní zase odejdou si žít své životy. Dědeček v mrazáku žije ovšem kontinuální život. On žije jenom v tom, v těch rozmrazených fázích. To, že je zmrazený, neví. On žije jenom tím bdělým stavem a o spáncích vlastně neví nic. Jak poznáme, že nejsme vytaženi z lednice? Teď můžete hledat zase nějaké testy, jsou možná o něco jednodušší. Jako měli byste mít pocit, že ten svět okolo se mění skokově. Že jo, když tam přijde vnučka tříletá a pak přijde šestiletá, je najednou větší, no ale to je to, co se děje, že jo? Přijdete za dědečkem a on řekne, je, ještě včera si byla taková malá slečna a teď už teda taková, to, teď už bych tě neuzvedl teda, to už ne. No a to je, mají Vánoce, Vánoce už, teď byly včera a už jsou zase Vánoce. A toto vlastně seniori jsou zmrazení a jsou vytahováni jenom občas z lednice. Paul Davis to dovádí do kosmologických měřítek, tady toto. Jeho práce poslední tři minuty vlastně čerpá tady, dovádí tady toto téma a mluví o životu napomalo anebo životu narychlo. Život napomalo je spojen tady s touto fází toho klasického kosmologického scénáře, kdy se vesmír bude rozpínat, podle nových teda dokonce se bude zrychlovat to rozpínání, ale to nic nemění tady na tomto scénáři. To znamená,
že energie bude stále méně dostupná, protože se budou zvětšovat vzdálenosti a bude těžší tu energii získávat. No a civilizace, aby získala dostatečné množství energie, tak se nechá uspat. A bude kumulovat energii v nějakých zásobnicích, budou pracovat jenom roboti, automatické systémy nebo možná nějací hlídači během spánku. Až bude energie dost, tak se probudí, začnou si žít svůj normální život, až spotřebují na zhromážděnou energii, tak se zase uloží ke spánku a takhle vlastně budou prožívat tu fázi rozpínajícího se řídnoucího vesmíru, kde bude energie stále vzácnější a vzácnější. To, že bude spát, jí to vlastně vůbec nevadí, protože bude mimo tento svět a vědomé budou jenom ty stavy bdělé, které budou vlastně kontinuální. No, druhý příklad, Paul Davis dodává jenom jako na doplnění, sám mu moc velkou váhu nepřidává, protože říká, v opačném případě, když bude vesmír se hroutit, bude naopak té energie přebývat a můžeme předpokládat, a to je právě ten předpoklad, který tam on neúplně silně jako protlačuje, že se bude zpracovávat informace o to rychleji. Při zvyšující se teplotě, hustotě bude informace zpracovávána stále rychleji a rychleji. To znamená, že vlastně budeme toho zažívat víc. Čím více budeme blížit k tomu konci, k té singularitě, tím víc toho zažijeme, takže vlastně asymptoticky se budeme přibližovat ke konci a nikdy ho nedosáhneme. Nebudeme spát vůbec. Což bych vám nepřál, to není úplně jako nejlepší. Já vám přeju pěkné sny a děkuji vám za pozornost. Děkujeme za vynikající přednášku na pomezí sci-fi, fyziky, filozofie, sociologie, prognostiky, futurologie. Přiznám se, že v té prostřední části o té budoucnosti naší jako lidstva nebo prostě lidského rodu to vypadalo trochu jak dystopie, teda opravdu, jak jste už pak zmínil. Tak děkuju, děkujeme, že jste přijel. Tak nyní máme prostor na dotazy, komentáře. Mě by zajímalo, jak vypadají ty testy, kterými se prokazuje, že to naše běžné každodenní myšlení je daleko rigidnější než to vědecké. Jakým způsobem se to prokazuje, případně kvantifikuje, že to tak je? Nejsou to testy ve smyslu vědeckého testování experimentu, ale je to v podstatě odvolávka na běžnou zkušenost, protože věda má jasně stanovenou metodu. A když něco zkoumáme, tak máme jasně daný předpis, dokonce metodiku, jak máme postupovat při experimentování. Pokud dojdeme k nějakému odlišnému výsledku, který nesouhlasí s naším osobním názorem, tak to prostě prověří ještě někdo další, někdo jiný, 10x. A to se pak bere jako za závazné, je jedno, co si o tom myslíme. Kdežto v běžném životě, vy nepamatujete teda rok zlomové události, jako byl třeba rok 89, ale změnit svůj osobní názor po třeba 4, 5, 6 dekádách života, názor, který je spojen dokonce s nějakými příjemnými životními událostmi, jako je mládí, najednou říct, že to, co jste zažili v mládí, je všechno špatně, to prostě někteří, nebo velká část lidí jako nespolkne, nestráví to a řeknou, ne, to bylo fajn, to bylo dobré. Vidíme to kolem sebe, jak starší lidé vzpomínají vlastně na minulost před rokem 89. Ne, já si myslím ne proto, že by jim fakt bylo dobře, že to bylo lepší, ale byli mladší, měli nějaké perspektivy, které byly spojeny s jejich vizí budoucnosti, ať byla správná nebo nesprávná, to je jedno. Ale prostě měli pocit, že měli lepší tělo, zdravější a tak dál, takže všechno bylo lepší potom. Dneska sotva lezou, dneska prostě stojí to všechno za houby. A to si věda nemůže dovolit a nedovolí si to samozřejmě. Tam jsou jasně stanovené postupy a přesto nejede vlak. Ale samozřejmě
Není to úplně tak jasné a průzračné, protože i ti vědci jsou lidé, kteří mají osobní život a také lpí na svých představách. Já si pamatuju na Freda Hoyleho, to byl kosmolog, který přišel s teorií steady state v 50. letech. Do roku 64 to byla vlastně pořád převládající teorie. Teprve až po objevu relitního záření v roce 64 se to začalo převažovat na druhou stranu, ale zažil jsem Freda Hoyleho ještě v roce 1992 na astronomickém kongresu v Liež, kde přednášel svou teorii steady state. Ale jako zase s ohledem na tu komunitu bylo to spíš opravdu už jenom s prominutím cirkusové číslo. Jo? Nebylo to zařazené do standardního programu konference, ale bylo to v kinosále v 8 hodin večer, opravdu jako divadlo, podívat se na starého pána. A to jsou úcty k tomu člověku a ne k tomu, ano, co zastává. Ano, ano. To je právě otázka toho lidského a ne té vědy. Ostatně to, co tam říkal, když jsem se ptal kolegu, jestli by mi to mohli vysvětlit, že jsem tomu teda vůbec nerozuměl, tak oni řekli, my taky ne. Děkuju. Já bych se ještě vrátil k tomu vztahu fyzika a matematika. Vy jste tam o něm docela hodně hovořil, byla tam ta ukázka. Máte nějaký jako pocit, nebo dokonce v evidenci, že se ten vztah nějak proměňuje, že třeba jedno je důležitější, v průběhu historie jedno bylo důležitější než druhý a pak se to zase otočilo. Narážím na to, že třeba, když se na to podíváme z pohledu na Einsteina, tak všechny ty objevy byly udělané tak, že on si napřed představil, co by to mohlo být a pak to teprve matematicky popsal. Jestli třeba dneska to není naopak a není to trošku jako na závadu, že něco dopočítáme a teď nevíme, co to vlastně znamená. Já si myslím, že bychom mohli, když bychom procházeli dějiny, že bychom našli právě takové vlny, kdy vystupuje někdy nejdřív spíš geometrie a pak fyzika a pak se to zase otočí. Když bychom vzali Pythagorejce, tak je to jasné, je to číslo, harmonie, je to matematika a je vlastně fyzika vůbec nezajímala. Oni klidně uvažovali o tom, že Země není uprostřed vesmíru, že je někde jinde, ale pro ně to nebyla fyzikální realita, pro ně to byly geometrické hrátky. A docela dobře to fungovalo, protože oni neměli tu ambici to spojovat s fyzikou. Aristoteles to otočil. Ten se díval nejdřív na fyziku, sice došel k jiným, jako k závěrům, které nebyly správné, ale dobře, dopustil se nějakých chyb, ale vyšel z empirie a fyzika nebo matematika, geometrie byly odvozené z reality. A tak to můžeme postupovat zase, pak se podíváme do novověku a vidíme, že tam se to zase vrací ke geometrii. A dokonce tak moc, že pak přijdou i filozofové a řeknou, to je úžasný, jak ta geometrie to všechno ovládá, vysvětlíme tak třeba i etiku. A Spinoza napíše etika po geometricku vyložená, protože ten způsob, jakým pracuje geometrie, se ukazuje jako velmi půvabný, nosný, funkční a je to tak. No a pak se dostaneme do 19. století, kdy ta matematika v polovině 19. převládne a pak přijde Einstein a řekne, vy se tady furt hádáte, jestli fyzika nebo geometrie, ono je to jedno. Záleží na tom, jak se na to podíváme. Jestli to zobrazíme geometricky, anebo to vysvětlíme fyzikálně. Jestli to bude dál pokračovat ještě nějak jinak, já nevím. Děkujem. Keď jsme se rozprávali o tých hráčoch a o různých vesmíroch, tak jsme se pohrávali s myšlienkou toho, že by mohli existovat různé fyziky, které jsou navzájem nezávislé. Mě by zajímalo, či je to možné z pohledu filozofie, alebo či to nevedie na nějaké nezrovnalosti, nějaké logické nezhody. Já vám tady můžu říct jenom můj laický názor, spíš pocit než názor. Já si myslím, že pokud bychom připustili existenci různých vesmírů s různou fyzikou, tak to bude čistá spekulace, protože mezi nimi
by asi nemohl být možný kontakt. Ale záleží na tom, jak moc ta fyzika bude různá. Jestli se bude lišit v jednom nějakém dílčím parametru, a jinak, ano, jinak tam bude fungovat gravitace tak, jak to známe tady, a bude tam stejné složení elementárních částic, pak jako dobře. Ale úplně jiná fyzika, to je spíš na fyziky otázka, jestli je možné něco takového, jestli by třeba skrze membrány různých vesmírů mohlo pronikat něco do jiného vesmíru. Do toho si netroufám teda jako vstoupit. Dovolím si dva malý komentáře. Právě to, jestli se ty bubliny těch různých modelů inflačního vesmíru jako srážejí nebo ne, to je velký problém, protože my toho inflačního modelu. Těch modelů je obrovská spousta. V původním modelu se opravdu na sebe ta různá váha narážela, tvořily se bubliny, jenže to způsobovalo obrovský jako nehomogenity a ty nepozorujeme. Takže ten původní model inflační bylo, že ty různý fyzikální stavy bublin se srážely, ale to my nepozorujeme. Tak se vymyslela jiný model té věčné inflace, že oni žijou úplně jako v paralelních světech a vlastně nedochází k těm srážkám. Takže těch modelů inflace je hodně a který se vám líbí, tak můžete zrovna používat. Jako není to inflace, ano, ale jaká? Jo, to je jako bych to řekl takhle. A ještě k těm srážkám a těm různým jako různým fyzikálním zákonům v různých vesmírech. Jo. Doporučuji možná knížku Maxe Tegmarka Matematický vesmír, myslím, že se tak jmenuje, kterou jsem také někdy překládal kdysi dávno. On tam má dokonce klasifikaci 4 různých typů paralelních světů. Jo. Multiverzu. Jedno jsou takový, že za hranicí našeho vesmíru, kam jsme dohlédli, ještě ty náš vesmír pokračuje a jsou tam ty naše normální fyzikální zákony. Tak ano, to je ta jiná část našeho vesmíru, kam jsme ještě nedohlédli, můžeme tomu říkat paralelní vesmír, který je někde daleko, a kdyby byl nekonečný, tak tam může být nějaký Podolský a nějaký profesor Krop, který tam právě teď přednáší někde na jiné planetě, ale malinko se liší v tom, že třeba skončili před 5 minutami nebo za 5 minut skončili. Tak to je první verze multiverza. Druhá úroveň je právě, že máme různé vedle sebe existující světy, multiverza, a ty mají ty různý fyzikální zákony. Jo. Třetí verze multiverza je taková ta kvantová verze, jako Everett Wheelerova interpretace kvantovky, že tam je dokonce jako úplně vedle sebe, a oni žijou současně paralelně vedle sebe kvantově. A čtvrtá je, a to je úplně bláznivá myšlenka, tak Marka, že všechny matematické struktury, teď mluvím matematické struktury, jo, i po těch nejjednodušších, se fakt realizují fyzikálně někde. Tak to já už neberu tohleto, jo, to je prostě už na mě příliš. My jenom žijeme tady ve světě, který je dost komplexní, ale on ji chápe jako matematickou strukturu, tak prosím. Tak chci říct, že na toto téma je řada myšlenek typu Max Tegmark a další. Tak prosím, omlouvám se, že jsem takhle zdržel, ale tak snad se to týkalo mírně toho tématu. Na druhou stranu asi je třeba říct, že kvantum se kromě těchto spekulací dělala i nějaká ta fyzika. A nevím, do jaký míry to zaznělo, ale když zkoumáme jakýkoliv model, tak samozřejmě jedna věc jsou ty rovnice, které vypadají tak, jak vypadají, a v tuhle chvíli to, co my víme o naší bublině nebo vesmíru, to je jedno, tak nejlíp je umíme pouze pomocí obecné relativity a kvantové mechaniky, respektive kvantové teorie pole. Ale klíčová věc jsou okrajové a počáteční podmínky. Tady na fakultě, že se člověk učí opravdu řešit ty konkrétní modely na základě okrajových počátečních podmínek. Samozřejmě, že se fyzici ptají, jako reálně, neměnily se nám fyzikální konstanty, jak vypadaly ty počáteční podmínky. Jiří má hezkou přednášku o Stephenu Hawkingovi, protože jeden z jeho jako klíčových kontribucí bylo zařazení vlastně těch počátečních podmínek do oblasti zkoumání, nejenom jakoby posunutí mimo. Nejde jenom o ty rovnice, ale to, jak nastavíme celý ten model a jakým způsobem zkoumáme třeba možný kontinuum těch parametrů. To bych možná... Stáváme k tomu antropickému principu, jako jo, jak byl vesmír na počátku nastaven nebo nebyl. Mě ještě napadlo, když se tady bavíme o tom vztahu matematiky a fyziky a teďka jsme teda přišli k té obecné relativitě, tak pokud vím, tak vlastně v roce 1914 byla publikována jakási první verze obecné teorie relativity, která se rozdělovala na matematickou a fyzikální část, takže tu matematickou napsal Marcel Grossmann, tu fyzikální Albert Einstein, a tak vlastně až v listopadu 1915 byla ta obecná teorie relativity dokončená. Tak mě by zajímalo, proč se vlastně upustilo od té interpretace toho, že obecná teorie relativity má svou i nějakou matematickou část. Co k tomu vedlo? Na to reagovat?
Jasně, to je vaše. Možná ne, se mi parketa neupustilo. Jako. Když se podíváte na to původní článku, je z roku 1913. Je to prostě předběžná verze té teorie relativity a oni sice napsali jako dva, fyzik Einstein a matematik Marcel Grossman. A když se podíváte do té fyzikální části Einsteina, tak je tam spousta vzorců, včetně Riemannova tenzoru křivosti a tak dále. A ten Marcel Grossman tam má ten dodatek, kde prostě trošku víc rozvíjí ty matematické části, přepisuje právě Gausse, Riemanna, Ricciho a tak dále. Takže to není tak, že by tam byla jako fyzika bez vzorců u Einsteina a pak u Grossmana jenom ty vzorce. Jako když se do toho fakt podíváte, tak to tam je. Ten problém byl v tom, že Einstein ještě pak musel dva roky pracovat na té své teorii, protože on sice věděl, že musí zakřivit prostor a čas, spojit je dohromady, že to bude nějaká pseudo-Riemannova geometrie, že tam bude tenzor křivosti a tak dále, ale nevěděl, jaké jsou správné rovnice pro zakřivení prostoru času. Rovnice pole Einsteinovy jsou nějaký rozložená hmota, má nějaké parametry a to změní prostor a čas. To jsou Einsteinovy rovnice gravitačního pole. A ty on ještě neměl. No, hledal dva roky ty správné rovnice, které dneska ověřujeme v gravitačních vlnách, černých dírách, vesmíru, na Zemi, v observatořích a tak dále. Jo? Takže to, co hledal ty další dva roky, byla ta správná, unikátní podoba těch správných rovnic pro zakřivení prostoru času. Ale používal k tomu už tu matematiku z toho roku 13. Dokonce Philipp Frank říká, že když odcházel z Prahy v červenci roku 1912, tak mu jeho kolega, matematik profesor Pick poradil, že musí udělat diferenciální geometrii, naučit se zakřivený prostor a čas. Takže matematika už byla 4 roky, ale hledal ty správné fyzikální rovnice pro to správné zakřivení. Tak to je jenom tak ve stručnosti ta zkratka k tomu. Tak teď ale tady povídám víc já než host. Děkujem. Dobrý večer. Já už osobně bojujem poměrně dlouhou dobu s takovou osobnou otázkou a teraz jsem uznal záhodné, že teda je ten správný čas spýtať sa to. A síce, či existuje nějaká fyzikálna teória, popřípadě aj filozofická teória, která na základě tých mnohých podobností mezi tým mikrosvetom a makrosvetom, teda ty podobnosti v tých váhových pomeroch a tým spôsobom, ako to mechanicky interaguje, tie orbitálne pripodobnenia a podobně, ktorá by premýšľala nad tým, ako by boli tie mikro- a makrosvety zviazané štýlom, že by sme sa mohli ponoriť do tých bázových častíc a vlastne dovnútra tých elementárnych častíc a opakovalo by sa to vlastne nejakým nekonečným štýlom, akože nejakou formou dlhého opakovania. Či existuje niečo, čo sa nad týmto zamýšľalo? Takže pochyboval až dotaz, ptáte se, jestli jako máme nějaký nejmenší struktury světa? Právě, že mě že by šli do nekonečna. Menšími strukturami a opět to, co mě považujeme na struktury. Taková fraktálová vize světa nebo něco takového? Nebo? Já nemám evidenci, že by něco takového existovalo. Samozřejmě je to pěkná fantazie, to určitě se někde objevuje, ale přímo u Lema je tam jedna věc, kterou já jsem nezmínil. On jde tady tímto způsobem, ale na druhou stranu. On zmiňuje, znáte princip, Heisenbergův princip neurčitosti a on říká, on se neuplatňuje jenom v tom mikrosvětě, to platí jenom pro nás, ale pro ty hráče to funguje i na úrovni vlastně megasvěta. Vždyť představte si, že by se naše poznávací schopnosti znásobily 10 na 19 krát. On tam dokonce uvádí tady toto číslo. To znamená, že by naše pozorování měsíce nebylo bez vlivu na ten měsíc. Tak jako pozorování protonu nebo elektronu není bez vlivu na ten elektron, tak pozorování měsíce by nebylo bez vlivu na ten měsíc. Samozřejmě, když bychom ho pozorovali nikoli jedním fotonem nebo s prškou fotonů, ale s prškou asteroidů, no tak je evidentní, že ten měsíc asi trošku jako pozměníme. No, což vlastně není úplně nic nového, protože naše poznávání svým způsobem destruuje svět. Vzpomeňte si na své laboratorní práce, jestli jste dělali mikroskopii někdy, jako, žabí tkáň, jo, tak jako, proč žába skáče? Tak vezmete, rozříznete kus toho, kus té žabí tkáně, obarvíte, dáte to do sklíček, no ale z toho se nedozvíte, proč skáče, protože to už jako neskáče, že jo, to už je ta žába mrtvá a je rozřezaná.
tím poznáním jsme to vlastně destruovali. Ale pozorovat zase tu živou žábu, jak skáče, jak nevíme, co to tam je vevnitř, ten mechanismus. Takže si musíme vybrat. My vlastně tím pozorováním, a Lem to dovádí teda do důsledku právě přes ten princip neurčitosti, že když bychom hodně moc pozorovali vesmír, tak ho změníme. Což by vlastně byla ta cesta jako do megakosmu. Vy jste šel zpátky do mikrokosmu, který se stává megakosmem zase pro někoho jiného, tak bychom mohli uzavřít tu smyčku tady tímto způsobem. No. A nebo doporučuji pak román Greg Egan Karanténa. To je román o tom, jak se kvantové jevy promítnou do makrosvěta a co to vlastně s tím světem udělá. Je to taková detektivka, kdy zmizí osoba z uzamčené místnosti. No a kvantová mechanika je odpovědí. Výborně, děkuji. Tak já možná přeci jenom už blížíme ke 14:00, tak abychom to úplně příliš nenatahovali. Možná další dotazy tady potom po skončení, ale já bych přeci jenom ještě měl jeden dotaz já, spíš abych to ještě posunul kousek dál. A to je téma nyní velmi diskutované, to je umělá inteligence. Máme se jí bát nebo nemáme a jak bude fungovat. My jsme si chvilku před tou přednáškou spolu povídali a vím, že pan profesor Krop si vytvořil svýho avatara nedávno, tak možná, že kdyby nám řekl svoji zkušenost tím a možná svůj pocit, jak na něj působil. No já mám možná trošku takové neúplně standardní názory na toto. Když se díváte tady na tyto filmy Terminátor a podobně, tak člověk obyčejně fandí tomu lidskému tam. Ale já samozřejmě mnohdy také. Ale něco ve mně tady říká, jako jestli je to správná pozice. Jo? Jestli to není zpátečnické, jestli nefandíme teda opicím. No? Protože jako jestli se bojíme nebo nebojíme, je vlastně úplně jedno. Protože se to stane. A to není jenom moje přesvědčení. Nick Bostrom, švédský filozof působící v Oxfordu, Kevin Marwick a další kapacity tady v tomto oboru jsou přesvědčeny, že právě je to jenom otázka času. Nikoliv jako jestli se to stane, ale kdy se to stane. A to, co se děje poslední rok, to je, myslím, jako dost velká indicie na to, že se opravdu něco může dít. ChatGPT má právě dneska roční narozeniny, takže vemte si jenom, co se stalo za rok tady s tímto. Když bychom to srovnali s jinými objevy, s jinými vynálezy, já nevím, náhodně, když si vyberu, na konci 70. let jsem v časopisu Vesmír četl o nějakých mikrovlnách, které dokáží rozkmitat těliska jako ve věcech a vlastně zvýšit jejich teplotu. Dneska máme mikrovlnky a je to zcela, samozřejmě trvalo to, řekněme, 40 let a je to úplně běžná součást. Další technologické jako vynálezy jako zvyšují to tempo. Mobilní telefony na začátku 90. let byla science fiction. Videotelefony. Dneska je to, a to už je to 15 let, kdy je to normální. Jo? Bereme to jako normální stav. A to jsou desetiletí. Teď tady za rok, co se odehrálo, před rokem na konci listopadu jsme byli konfrontováni s něčím, co dokáže reagovat na dotaz v přirozeném jazyce. Úžasná věc. Co dokáže přeložit dokonce text mezi mnoha jazyky, a to takže smysluplně a naprosto funkčně. A dneska už nejenom, že je to jazykový model, ale on dokáže vyrobit video, dokáže namalovat obrázky na zadání a dokáže imitovat i mě jako živou osobu. A když jsem to včera předevčírem zkoušel, opravdu to vám to nedá víc jak 10 minut. Přihlásíte se, hej Jen, zadáte přihlašovací údaje, namluvíte 30 vteřin svého vlastního projevu, necháte se nafilmovat, pak mu dáte 5 minut a avatar na vás promluví slovy, které jste v životě neřekli. Jenom na to hledíte. Co to udělá se světem, jako se můžeme jenom domýšlet. Některé fakulty už opustily od bakalářských prací. Protože proč bychom četli práce, které napsal jako umělý systém.
jako klidně, ať je napíše a já si zavolám mýho asistenta GPT a nechám ho to přečíst, aby mi napsal posudek. A nevím, jestli toto úplně jako je smyslem počínání na vysoké škole, takže mi přijde ta cesta opustit tuto povinnost, psat takovéto práce jako cesta. Jestli se nám to líbí nebo nelíbí, jestli se toho bojíme nebo nebojíme, je úplně podružná věc. Prostě to tak bude. A nebo zamrzneme a budeme jako na tom prvním slajdu, který jsem tady promítal, budeme učit něco, co bude za pět let. Co příští rok na jaře bude nefunkční. Nevím, jestli jsem odpověděl na otázku, ale fandím Terminátorům. To je výborný závěr přednášky. Děkuju. Moc děkujeme. Já jsem zapomněl říct vlastně do kamery. Teď máme přestávku vánoční a pokud, tak budu rád, když přijdete 4. ledna kvantové provázání světa kolega profesor Cejnar. Děkuju.